Nedělní divadelní pohádka pro děti je na programu 4. června od 10 hodin v kinosále Kulturního domu Kopřivnice. Divadélko Koloběžka se hraje představení Na tom našem dvoře všechno krákoře. Pojďme si hrát a pomáhat, to je další akce pro děti, kterou pořádá mateřská škola Ignáce Šustaly. Start je v úterý 6. června ve 14.30. Ve středu 7. června se koná další akce v rámci projektu Aktivní senior. Bude se jednat o cyklový let Slezská magistrála, kde vás čeká 50-kilometrová trasa z Krnova do Hlučína. Odjezd je v 7.30 z parkoviště hotelu Tatra. Poslední představení v rámci divadelního předplatného bude divadlo Tak já letím. V úterý 6. června od 19 hodin obsadí pódium v Kulturním domě Anna Polívková. Slavnostní koncert k 30. výročí založení první soukromé základní umělecké školy Miss Music se koná 7. června v 18 hodin v Katolickém domě Kopřivnice. Na programu bude Ludvík van Beethoven Symfonie číslo 1, která bude stvárněna symfonickým orchestrem, který řídí Petr Rajnoha, Big Band Miss Music řídí Michal Holub. Umělecká galerie Tokivo pořádá 4. cupping 7. června v 18 hodin. Můžete se těšit na procvičení senzoriky a užít si kávu jinak. Ve čtvrtek 8. června v 16.30 se chystá společné pečení rohlíků, předávání rad i moudrostí. Akce se bude konat v komunitním centru Stará škola ve Štramberku. Chystá se další tradiční farmářský trh v pátek 9. června od 9 do 13 hodin v sadu Edvarda Beneše. Na místě bude také světový stan. Mezinárodní hudební festival Leoše Janáčka zavítá do Příbora 9. června. Zábavnou sobotu pro všechny generace připravuje střední a vyšší odborná škola v Kopřivnici. Takzvaný Voskop Day se koná v sobotu 10. června od 9 do 13 hodin. Vstup je volný a na programu jsou taneční vystoupení, jízda v autoškole pro náctileté, traktoriáda pro děti a další aktivity. Již 6. ročník Pole Princess, první celorepublikové pole dance soutěže zaměřené přímo na děti od 5 do 18 let, se letos uskuteční u nás v Kopřivnici v sobotu 10. června ve velkém sále Kulturního domu Kopřivnice. Součástí soutěže bude doprovodný program. Spolek Vlčovjané pořádá zážitkovou naučnou stezku Ztracený mraveneček v sobotu 10. června od 14 hodin. Start a cíl bude v komunitním centru Vlčovjan. Délka trasy je 4 km. Co je dědické řízení, poradí odborník z občanské poradny. Přednáška se koná ve čtvrtek 15. června v komunitním centru Staré školy Štramberg. Opereta Járy Beneše Na té louce zelený v podání divadelního souboru Podvěží zazní v amfiteátru pod Starou věží v pátek 16. června od 8 hodin. V případě nepříznivého počasí se představení uskuteční v sále Kulturního domu.